Digitální dovednosti pro občany. Digitalizace řady služeb je pro občany důležitá, protože jim může usnadnit život. Třeba v Řecku jsou příkladem webové stránky www.gov.gr. Týkají se činností, které nyní můžeme rychle provádět online a nemusíme příslušné služby navštěvovat osobně. Všechny jsou shromážděny na centrální webové stránce, což umožňuje snadnější přístup ke všem službám. Řecko se inspirovalo a převzalo britský model. Byly řešeny otázky bezpečnosti. Bezpečnostní otázky byly z důvodu jedinečnosti každé osoby řešeny pomocí hesla a mobilního telefonu. Mobilní telefony jsou i pro technicky méně zdatné lidi známá zařízení. Pracuje se na digitálním průkazu, jeden kód pro všechny, aby bylo možné využívat veškeré digitální služby související s veřejnou správou. Pro každého občana bude existovat jedinečný kód, který se bude používat při přístupu k příslušným digitálním službám. Tyto služby jsou rozděleny do kategorií podle životních potřeb. Evropská unie trvá na tom, aby se při přístupu k požadované službě nepoužívalo více než 3 kliknutí a údaje se uváděly pouze jednou. Příklady služeb nabízených na této konkrétní webové stránce zahrnují služby související s rodinou, například rodné listy, které mohou být také vyřizovány online prostřednictvím stránek mikeplive.gr a to i prostřednictvím telekonference. Služby jsou neustále přidávány, v současné době jich je více než 1300 a stále jich přibývá.